Právě vyšlo listopadové vydání magazínu Průmyslové spektrum. Jeho hlavními tématy jsou tentokrát robotizace a automatizace malosériové výroby a technické vzdělávání. Řada článků je však věnována také ohlédnutí za letošním 65. mezinárodním strojírenským veletrhem v Brně. Úvodní rozhovor s materiálovým inženýrem Richardem Pavlicou, jehož firma úspěšně podniká v leteckém a kosmickém průmyslu, se zabývá současnými trendy a příležitostmi pro cestu z krize. Kosmické technologie jsou také tématem aktuálního dílu seriálu o Strojnické fakultě ČVUT v Praze. Další rozhovory a reportáži jsou věnovány robotizaci výroby, povrchovým úpravám a laserovým technologiím. V příspěvcích o technickém vzdělávání se dočtete o konkrétních projektech a akcích, jež jsou výsledkem spolupráce průmyslových firem se školami. Jako podcast si můžete poslechnout další promluvu profesora Kašaje, jenž tentokrát hovoří o potřebě odstranit zbytečnou negativní komunikaci a soustředit se na vytváření pozitivních hodnot.